tady jsme tu posavá debily bydleli a pracovali. A teď už to tady opouštíme. Bylo, ale myslím, že už tady pomalinku taky, že ho opouštíme. On je to sice tady hezká ta ulice, že je taková rozestavěná celá, nádhera. Určitě to bude parádně, až to bude v posádku. Tak půjdeme.